Strana 56, cvičení 3. Jsme stále na stránce závěrečné opakování, takže si všechno přečtěte sami, vše vyřešte, přerušte video. No a až to bude všechno vypočítané a možná i narýsované, tak se vraťte k videu a porovnáme si řešení. máte, tak teď jdu pracovat já. Vyřešte úkolik dle zadání. Na obrázku je znázorněn obdelník KLMN. Úloha A. Vypočítejte jeho obvod a obsah. Takže obvod od vzoreček pro výpočet obvodu. Obdelníku to máme dvakrát. Součet... Vedlejších strán, ale v našem případě je to O rovná se dvakrát. A jedna strana, kterou znám, je délka strany KL plus délka strany LM. Do vzorečku dosadím dvakrát. V závorce budu mít 6 cm plus 2 cm. Takže obvod 2 x 8 cm, obvod rovná se 16 cm. Tohle je obvod a ještě obsah. Obsah S vypočítám, když vynásobím sousední strany. V našem případě to je délka strany KL krát délka strany LM dosadíme 6 cm krát 2 cm S rovná se 12 cm, ale pozor, je to obsah čtverečních, tak řešení 6 cm, 12 cm čtverečných, výborně, máme také. Tak to bylo Ačko, Bčko, narýsujte čtverec OPR který bude mít stejný obvod jako obdelník KLM. Takže tohle byla úloha A, úloha B. Takže si uděláme takový náčrtek. Máte narýsovat, nebo už máte narýsovaný čtverec, čtverec O, P, P, R, S a víte, že ten obvod toho čtverce rovná se obvodu toho obdelníku, čili to se rovná 16 cm. Teď ještě, abych věděl, jak se počítá obvod čtverce. To je jednoduché, protože víte, že čtverec má čtyři stejně dlouhé strany, takže to je 4 krát A. V našem případě to je se rovná čtyři krát třeba strana OP. Takže my víme, že ten obvod má být 16 cm a máme ho rozdělit OP. Rovná se 16 cm, rozdělíme na čtyři stejně dlouhé strany. Takže jedna z nich OP rovná se 4 cm, no a nyní už to narýsujete, to jste zvládli, jedna strana, kolmice, kolmice, stejné strany a zase propojíte. Tak, podíváme se na řešení, pokud nezvládnete narýsovat čtverec, když máte zadanou stranu, no, tak to je potřeba se vrátit k nějakému videu. Podíváme se, tak, takhle by to nějak mělo vypadat a ta strana je opravdu 4 cm. Tak, máme Bčko, C Vypočítejte obsah narýsovaného čtverce. Tak, já to napíšu sem, protože to není zas tak dlouhé. Obsah s z toho čtverce rovná se a krát a. V našem případě máme vypočítanou stranu. Jednu stranu, takže takhle dosadíme. 4 cm x 4 cm, rovná se, a teďka pozor, 4 x 4, 16. Čeho? cm čtverečných. Pozor na to. To by mohla být chybka. Tak, máme to správně. Vy si to porovnejte, máte to také tak, jestli jste našli někdy nějaký rozdíl v řešení, tak se vraťte k nějakému videu, kde se to zase ještě doučíte.